Tak si dáme jedno sestřelení z ducholodi. Ať je nějaká sranda. Že si to teda uložíme. We're ready to fire at the Pridwin on your signal. Great. Give the signal to open fire. Yes, ma'am. The artillery is ready, General. The radio operator at the castle is standing by. This is the castle. We have authorization for deliberate Phoenix. We'll be standing by for the signal to fire. I'm glad we're finally taking the fight to those brotherhood fans. On my signal. Vybneme to noční vidění, ať z toho něco máme. Akorát ten robůtek nám zůstane naživu. No, tady bude sranda. Dumb as all that. Holy shit. Here they come! Brotherhood vertebrates incoming! Take cover and get ready for the fight of your lives! Nech jste na motory! Se nám něco rozbilo, tady nám něco nestřílí. Už chcípni hajzle. Jo, ano, správně, mám infrakameru.
Někdo dole živý, jo. Tohle někdo mě střílí. Už spadni hajzle. Taková trošku... Takový trošku problém. Je to... Trošku problém, takový tyhle totálně rozstřílený vertebrdy držej ve vzduchu a nechtějí spadnout. Prostě je chyba Bugesty, no. Vidíte, že je na mraky a furt je ve vzduchu. Dokud bude viset ve vzduchu, tak neskončí bránění hradu. Občas pomůže rychlý cestování. Ale tím přijdete do samotný konec. Takže zkusíme rychlý cestování nahrát. A nemůžu. Jak infrakamera je dobrá, že uvidíte mrtvolky. Pokud nevychladnou, tak tam budou. Tam jsou nějaký zátky po hejzlovi. No a to ten šmej tady furt drží ve vzduchu. Je F5 uložit. Uložit. Pardon, a zkusit znova načíst. Může pomoct, nemusí. Je to prostě chyba Bugesty a nikdo neví, co s tím. A podobné chyby jsou tam ještě další dvě, že zůstane vyset jeden vertebrt vzducholodě ve vzduchu a sami vidíte, že z něho nic nezbylo. A furt tam visí, no.
Ale ne, nějaké minuce mám, mi tady umřel. Oni jsou kokoti, oni prostě běhají ven. A nejde nastřelet. To je taky mrtvej. To je debil, proč se nechávají zabíjet? Ale nepomáhá vůbec nic. A dokud bude vzduchu. Můžu rychle cestovat. Se zkusíme vzdálit, jestli nám to nedovolí už rychlé cestování. A už nám to povedlo. Povedlo se to. Tak uvidíme, jestli už bude spadlej. Očividně není. Pořád tam je. Že zkusíme odcestovat někam kousek jinam. Zpátky. On. Nevýhoda je, že se zbavíme toho podívání na ten rozhovor, co tam povede ta kráčmra. Vůči všem těm minutemantům, jak jsme nejlepší na světě, jak jsme všechny povraždili a... Ale já už to znám. Tady probíhalo to prohlášení po bitce. Lidé 24, no tak o někoho jsme přišli, ale ne o moc. Původně jich to bylo 25, tak možná někdo přišel navíc. A tady vypnu ten kretenismus. To je automatika, jak máte útok, tak se vám ty sirény spustějí. No, tak máte hřbeč nějaká. A no, máme tady další útok, a tentokrát od modu.
Jo, asi tak, no. Brotherhood was sitting pretty with their airship and all their fancy vertebrates. Now, that's all been blown to heck. I've got it from here, General. I don't think anyone's going to be testing our metal again anytime soon. Když to říkáš, už nás zase útočí, jo. Podělaný synťáci. A z těch je úžasný loot. Co řeknete na tohleto? Ne, zase. Už to nezvládá grafika. Tak cítni už aj zlé. Co to na mě zkoušíš? Odkud se rojíte, hajzlové? Jo, to je taky dobrý modíček, vole. Vám dej přes držku a u toho dobře padáte, vole. Jako je wrestling, vole. Tak je lepší zrnout, vole. Občas, vole. Dobře, chtěli jste to. Máte to mít. No. Jo, co je? Ty mi zase dávají kapky, ty vole. Já potřebuju ven, vole. Kam jsem se to zasek, vole, do hajzlu. Ty mi dávají, ty vole. Ty se na mě pustili, hejzlové. Ne, zase se mnou nějaký letí, hejzlové. Musím zrnout, zrnej! Měl bych se si lípnout trošku, tak je málo. Tak je klid, vole. No, můžu jít lootovat. Dneska se to nějak nepovedlo, já. Hajzl jeden. Tak my si tady hrajeme, no.
Tak je dneska nějak hodně teda jako. Sípně aj zlé. To už se nám Kate probrala? Aj zasranej. Pořád se tam perou, čověče. To je lutík. Že budete mít perky, taky přetížený můžete rychle cestovat. Chodit pokusem, neříkám, že běhat, ale pokusem. Pokusem, jo. Vezete toho neskutečné množství, fakticky neomezeně. Akorát prostě nemůžete vysloveně běhat, můžete jenom klusat. Jenomže s takovýmhle lootem pak potřebujete opravdu, aby vaši prodavači, prodejci zbraní a všeho a veškerých toho bordelu, co potřebujete ve Falloutu, tak aby měli zátky. A ne zrovna málo. Protože takovýhle loot vám bez problémů udělá 40-50 tisíc, se to fikne. Možná i víc. Takže modovat, pochopitelně můžete zcela omezeně jenom tím nejnutnějším, aby to mělo trošku význam, ta hra, aspoň trošku vylepšení oproti originálu. Ale rovnou říkám, hra v základu je nechutná. Já osobně jsem se strašně nudil při základní hře. Nebavila mě tak, jako mě to baví dneska. Dneska si tady fakt můžu učovat, jak ta hra bude vypadat, jak bude probíhat. Já tady pozabíme pár těch zbylejch síťáků. Tady poškozujete celý majetek, vole. A čí jako, vole.
Tady se tady furt berou ty hajzlové. Tady nějak strašně moc jsem to krát. Do mě strkáš, minutmene. No a je klid to. Ty jo, Rony se pustil taky do bytí taky, jo. To jsou věci v klece. No. Zase mi někdo odstřel navíc, to jsem asi zastřelil já sám. Ale. No, teď se podíváme, kolik toho mám. Nevím, někdy to nechce zvednout. No, teď se podíváme do inventáře. 17, 23 pistolí, 1, 2, 2, 2, 1, 18. Tady vidíte. Zbroj syntetiku Helma 40. Auto se pak odvíjí v ostatní části. Hrudní část 37, nohy 14, ruce 12, 17, 15. Zase hrudní část 34. Takže tohle to vidíte, když potom máte takovýhle loot a máte perky, který vám prostě dovolí se pohybovat rychle, nebo aspoň relativně rychle. Což tohle to já považuji za dostatečně rychlý na to, aby člověk to mohl tu hru aspoň trošku užívat, tak prostě máte zátky. A když máte zátky, máte z čeho stavět. Máte čím střílet, protože máte zase kupovat munici, zbraně. A hlavně ty zbraně už máte. Z těch lootů máte tak úžasné zbraně, že z 90% po takových útocích najdete zbraně, které už jsou upravené, nepotřebují, abyste je upravovali. A dobrý na tyhle ty útoky je mít opravdu perfektně zabezpečený osady, protože pokud nemáte dostatečný úrovně, tak nejste schopný se s nima prát, ale zabezpečení osady věžema, střílnama a municí, včetně zbraní pro vaše osadníky, ty zbraně získáte. Protože si můžete dovolit takovýhle útok i v poměrně počátečních částech hry. Podmínka je prostě být zabezpečený, mít prostě vybavení osad tak, abyste si ten útok mohli dovolit. Pochopitelně ty útoky, co tady vidíte, to je modový. Můžete si učit cílu útoku, množství útočících. A jak říkám, pro začátky, kdy nemáte nic, kdy nemáte ani perky na úpravu zbraně, je tohleto cesta, že si sami můžete nastavit, kdo všechno na vás smí útočit. A pochopitelně, z koho máte nejlepší zbraně. Toho si nastavím a toho nechám útočit, ale musím mít zabezpečenou osadu. Ale mějte se, tohle je strašně dlouhý, že se bude nahrávat týden.